Hezký výhled na Prahu. Yes. Haló? Čo z Vova, nechcete dorazit na pizzu? Oni mají pizzu. Oni mají pizzu. Jo? Už jedem. Fakt? Už jedem, pojď. Dělej, jinak nám sežerou. Jo, a mají s ananasem? No, doufám, že ne, protože ananas na pizzu nepatří. Ale patří. Jak patří? Nepatří. Dělej. Rychle, rychle. Asi dostal benzín. Cože? No, asi jdeme parkourem. Tak jdeme rychle. Já lezu oknem. Proč lezeš oknem? Protože mám rád. Tady můžeme zkrátit. Vova, rychle, pojď fliky. Tak jdem. Alexie, jsi tu? Čau. Čau.
Čau. Já jsem tam tuhle pizzu. Berte. Ale on tady není ananas, kluci. Kde mám ananas? Počkej. Tady je ananas. Cože? Kde jsi ho nabral? Máš ananas a dej si ho na pizzu. Pizza na pizzu patří. Ananas patří na pizzu. Jo. A Boba, proč máš tak hezké salto? Protože mám skills věci. Tady najdete odkaz a v popisku je taky druhý odkaz. Takže jsme u konce tady toho videa. Doufám, že se vám líbilo. Pište do komentářů, koho byste chtěli vidět příště. Honze si jde dát ananas. Sledujte Bobu na Instagramu, na YouTube, na všem, co můžete a... A Honzu příště. Taky, Honzu taky. Tady je odkaz na Honzu a v popisku taky. Tak my se s vámi loučíme. Mějte se hezky. Čau. Behind the scenes, man. To je nějaký parkour, ne? Jo. Dobrý to bylo? Po p***. Let's go. Píška, bula, fakt po p***. Jsme se skočili ze střechy úplně. Jak Spider-Man. Matička skakala. Kola, čuje, kola. Je kupitě kolo. Až za kilo, je to jedno. Já nepotřebuji ale kolo. Ale nepotřebujeme kolo, kam. Ale mě chtěl věnovat. Ok, my musíme jít. Nám jede bus. Let's go. Čau. Čau. To bylo crazy, kam. Tak už máme. To co? Jdeme. My chceme na to si záběr jenom. Minutka. Co, kule, tady jezdí jak balkonský, co se tady stane, aby to potřebujeme. My za minutu jdeme, jenom natočíme záběr a půjdeme pryč. Dobrý, jdeme. Já jsem se rovnou prikl, kam. Pojď, já udělám kork a... Žem? Jo. Točíš? Hm. Tak, let's go. Uá! Já jsem se blbě rozeběhl, kámo. Hej, já nesmím to, já prostě poběžím sám. Já když se snažím víš natočit tebe, tak je to na